Já jsem Becky, oficiálně Petra Červěnková, ale takhle mi nikdo neříká. Prostě Becky. A jsem vedoucí školní družiny, zdravotnice a učitelka na základní škole VITE. Na naší škole okrem toho, ale že děláme projekty, tak podporujeme i badatelství, což je strašně super, protože badatelství má velký potenciál. Díky tomu nám bylo umožněno realizovat badatelské tábory, protože o prázdninách je ta příroda jiná, děti často jako ani neznají, nebo ji znají úplně jinak, často ji znají právě, že chodí k moři. Ale si říkám, to je hezký, ale pojďme se kouknout na tu našu krajinu, jak naše krajina vypadá, co se v ní děje, co se v ní děje létě. Tenhle rok jsme vlastně se nám podařilo zorganizovat dva turnusy. Jeden turnus pro mladší děti, a to pro děti z naší školy. A pak druhý turnus, který jsme původně zamýšleli, že teda by byl pro naše děti z naší školy, nenaplnilo se to, tak jsme přemýšleli, jak bychom to využili rozumně, a právě se ponoukala cesta, že bychom to nabídli dětem z Ukrajiny. Což se ukázalo jako správná cesta, teda aspoň podle mě, protože o tábor byl zájem a naplnil se. My jsme dneska zvolili Hostivařský lesopark. Já ráda objevuju a zkoumám naše lesy, protože je tam neskutečné množství krásných zákoutí. A takhle při jedné procházce jsem objevila to úžasné místo u Botiče a řekla jsem si, tyjo, tak tady by bylo skvělé bádání. Tak jsem tam vzala jednou děti, teď už je tam beru asi po několikáté a právě i v průběhu roku takhle jsem to už využila asi dvakrát, třikrát, že jsem tam vzala děti ze školy a plánujeme právě v tom pokračovat, protože nejlepší učebna je prostě příroda a Botič přináší tolik neomezených možností, že i děti někdy koukají, tak tohleto najdu řece. A já říkám, jo, tohleto fakt najde řece. Největší problémem pro nás byla nějakým způsobem jazyková bariéra. Řešili jsme to, že do jaké míry vlastně tyhle ty děti už umí česky, neumí česky. A to vyřešili, takže že máme 4 překladatelky, které nám to pomáhají. Vy všichni ostatní děláte pořád tohle. A já začnu dělat tohle. Kouknu se na Oksanu a Oksana už nedělá tohle, ale začne dělat tohle. Becky bude dávat signál, například na chlopok bude tam. Třeba. Potím Paša i tak po kružku budete si signál передавати один одному. Jmenuji se Katia, je mi 10 let, bydlím v Praze 5 měsíců, mě se líbí таборо шехно творит креслит маловат малуй ходит до лесу. Tyhle ty děti, i když vlastně umí docela dobře česky, tak některé ty slova jsou pro ně pořád náročné a v tomhle tom právě potřebují pomoc. Ale většinou je to právě jenom o jazykové bariéře a víceméně iba zjednodušování pojmu. Takže tam jako konceptuálně bych řekla, že to je stejné, ale je tam spíš jazyková úprava. Jmenuji se Saša, je mi 13 let, jsem z Ukrajiny, v Praze 6 měsíců z 8. března. Ходил до Пругонівської школи, а ще мав курси 4 тижні. Були в Тріде, а я не пам'ятаю, що ми були на Венку. U našich dětí, když jsou to děti z naší školy, tak tam jsme předpokládali, teda věděli jsme, že když půjdeme do přírody, tak jak jsem tomu uvedena, že to bude takový, že to bude pro ně přirozené. Tam je les, tam je strom, tam je voda, půjdeme do vody. Ale právě u tohle tábora, kde máme děti, které pochází z jiné země, kde nejsou zvyklé na to, že někdy ty učitele berou takhle k vodě, nebo že by měli chodit jenom bosy po trávě, to je pro ně strašně těžký požadavek. A přicházeli jsme k tomu jako s velikou takovou, bych řekla, až pokorou, teda určitě já. A říkala jsem si, co bude, když by třeba ty děti nechtěli do ty vody, nebo prostě, že tam půjde jenom jedno, dvě dítě. No,
Nakonec to dopadlo dobře, protože ty lady se přelomily, když viděli, že tam jdeme my vedoucí, jdou tam děti a vidí, že jim vodně nic nehrozí, tak vlastně přirozený dětský zájem překonal všechny ty bariéry a děti tam šly. A nakonec vlastně děti, které byly na břehu z nějakých důvodů, vlastně řekli, že jim je to líto, že tam nebyli. Ale zase měli jsme i alternativu připravenou, protože může stát cokoliv, že bude lovení prostě na břehu. Kromě ten cíl je, aby děti měly smysluplně strávený volný čas. Aby ten čas o prázdninách nejenom, že bude naplněný jakoby tím bádaním a vším tím ostatním, ale aby to bylo naplněné i prostě podporou dobrých vztahů, že jo, rozvíjení samých sebe, že mají možnost to vidět jinak, mají možnost prostě zažít to fungování ve skupině jinak. A děláme to, jak to děláme propojeně, tak můžou vidět i to, že se to dá, až nemusíme oddělovat hraní se a třeba učení se, ale můžou vidět, že to právě jde ruka v ruce.